Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu Vaření s mým drahým přítelem Davidem. Davide Matioli. Čau, bose. Krásný sobota všem. Už jsme se stali takovou součástí sobotního dopoledne mnoha českých domácností. Já ti musím jako říct, já nevím, kolik máš... Věk? Ne, my jsme stejně starý, 53. Ty jsi mladý. Ty jsi o rok starší, vi? 54. No a vypadáš líp. Ne, počkej, já jsem ti chtěl říct, že na tenhle pořad se dívají 10 000 diváků. Teď se na nás kouká víc lidí, než je celá O2 Arena. Jsi nervózní? Protože jsem tě chtěl pochválit, stalo se to fenoménem. Naše vaření... Ne. Opravdu? Ne, no ne, opravdu, je to mimořádně populární, protože tady děláme dobrý věci, ještě je s námi legrace, že jo? Madonna. Poslední díly jsme věnovali dalšímu krásnému kusu Itálie. Alto Adige. Nádherný. Když Bůh rozdával přírodní bohatství, tak na Itálii nešetřil. To na Itálii nešetřil. Hezky, co jsi říkal. Hezky. Tam máte nádherný moře, ryby, hory, úrodný pole, Toskánsko, víno. Máte všechno. A ještě prýma lidi. Máma mě. Bůh na vás nešetřil. Máma mě. A Alto Adige je severní část na hranicích s Rakouskem. Mám loupy na oře, co slyším. Jižní Tyrolsko. Češi milují Jižní Tyrolsko, protože jsou tam krásné lyže. Ale upřímně, ten, kdo byl na Lago di Garda. Ty umíš lyžovat, že jo? Jo. Já neumím. No, takhle, jestli jedeš do Alto Adige, do Trentina nebo do Bolzana, tak jedeš, nebo Trentino je kraj okolo města Trento, jedeš ano. Na lyže, tak tam nemusíš lyžovat, protože to jídlo je fantastické. Vystačíš si s jídlem a vínem. A my jsme si minule tady dělali... Ta polenta. Polenta. Gnocchi, fettuccine di polenta. Ne, polenta smažená s gorgonzolou a špekem. A já bych pokračoval v Alto Adige. Cože? V Alto Adige. Tady máme žampiony. Kdybychom byli v Alto Adige v Jižním Tyrolsku, tak by byly lepší hřípky, ale hřípky teď v březnu nemáme, ano. Tak si vystačíme z žampiony. Červenou cibuli máme. Máme kuře a špek. A spek. Tak, první věc. Zatopili jsme si pod pánví. Minulýkrát nejsem ti moc pomáhal, jo? Takže dneska řekni, co dělám a udělám, jo? Dvě pánve. Hele, já bych teďkon tě poprosil. Mm-hmm. Nakrájíme si žampiony. Jestli to na druhá strana, taky. Tadyhle nějaký nůž. Jo? Vem si nůž. Dobře. Bacha. Okay. Baka. Tak, bacha. Jdu tady. Takhle na čtvrtky. Okay. Jako? Tak na čtvrtky. Hele, když se děl... Nebo, na čtvrtky, jo? Tak a tak. Tak, jo. Jo? A nebo... Ne, určitě ne menší. Okay. Když se jí houby, okay. Tak by měly být cítit ty houby. To znamená, tenhle ten bych se nebál udělat jenom na polovinu, ty větší okay. Na čtvrtinu. Mělo by to být cítit. Když se dělají houby, budeme je restovat, tak bychom měli vědět, že je to houba. Výborný. Tak a teďkon. Já vemu, tady jsme si to nazdobili. Cítím se dobrý, jako tvůj asistent, krásný. Kuřecí prsa, normální kuřecí prsa, který si rozpůlíme takhle podélně. Protože je zabalíme do toho špeku. Ano. Takhle je rozpůlíme, tak. Oli. Já jsem si vzal 3 kusy prsou, protože... Vždycky je tady dost strávníku, myslím. Kameramani, Davide. Tak. No, kameramani. Ano. Kameramani. Tak, takhle jsme si je rozpůlili. Nebudeme je klepat nic. Můžete lehouce poklepat, ale není to nezbytné. Myslím, osolíme, opepříme. Jdeme ve Vatikánu. Vaříme pro papež. Myslíš? To ví, ne. Proč ne? Ale vaříme pro nás. Papež, příští týden jsme u tebe. Uvidíš. Recepty z Alto Adige. Boj, papež. Hele, neblbni, moc mi to nedělej na jemno. Tak, ne? super, dobrý. Super. Tak, aby jsme tam ty houby prostě cítili. Tak. Máme na připravené ty kuřecí prsičky.
A takhle si je zabalíme do špeku. Aha. Do wow. Krásně. Můžu podívat? No, takhle. Jo, zabalíme. Takhle. Můžeme to si přichytit provázkem, protože to budeme smažit. Tak. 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 Já jsem připravený tady. Klasicky. Ale ne moc, jenom tak jako, aby se nám to nerozpadlo. Ona, ten špek, až teď nepoužíváme parskou šunku, používáme špek. Špek. On nám to krásně udrží pohromadě. Vypadá trošku stejný, ale není stejný. Barva je stejný, ale je špek. Špek, ano. A úplně jiná věc je ještě parmská šunka. To jsou tři věci, které nesmíte míchat dohromady. Nikdy nesmíte. No, jako můžete jíst dohromady, samozřejmě, když jsou na jednom talíři, taky jeste, ale Italové jsou trochu hákliví, když si spletete prosciutto, protože v léto spínkáme a zimní taky. Ne, jak je? Takhle si připravíme ty. Jenom zhruba lehce stáhneme provázky a nemusíme zase moc. A tímhletím způsobem pokračujeme dál. Samozřejmě, já si myslím, že bychom to ani stahovat provázkem nemuseli, že by to klidně udrželo. To je krásný. Ale tak. Ty vady jestli. Rozpálíme si olivový olej na obou dvou pánvích. Ty vady, nemůžu? Co? Protože máš hodně lidí, který, tak. Guarda cosa fatto, scusa, promiňte, jo? Nebojte se. Tak, vidíš? Teta, maminka, babička, všichni co dělal, víš? Tak, já jsem dělal tohle, jediná věc, jo? Davide, zamotal jsem kousky kuřecích prsou do špeku z Alto Adige. Okay. Máme roztopenou páne. Ano. Ty máš nakrájený houby. Já ti do toho oleje přidám trochu másla. Tak. Oh, ať se tam spustí olej s máslem. A dneska voním. A mám k tobě, mám pro tebe práci. Řád vařečky. Orestuješ ty žampiony. Dám tam, jo? Šampiony. A až se ti rozpustí to máslo, dej tam ty žampiony. Čekám a potom dám šampiony. Já teď ty naše kousky kuřete, zabalené a zamotané, dáme restovat na pánev, jo? Ty naše kousky. Takhle, já jsem to zamotal do toho provázku, protože mám obavu, aby se nám to nerozpadlo na té pánvi. Můžu, šéf, jo? Co? Můžu? Můžu dát, jo? Šampiony. Můžu? Všechny tam dej. OK. Musí to být moc prudká. È bella casa, una giornata sole, un'aria serena, dopo un tempo. Hele, na blbiny tě užije, ale žampiony tam. Restovat, orestujeme. Můžeme to trochu posolit, aby to pustilo vodu. Tak, hele, hlídej mi to. Ano, počkej, tak. Jo, v pořádku. Okay. Hlídej mi to. Ano, hlídám tě. Tak, orestujeme. Tak. Nic s tím neděláme, takhle to necháme. Tak, výborně. Tady se nám smaží kuře. Ano. Wow. Budeme postupně, postupně otáčet, jo. Vždycky do zlatova a postupně otáčet, aby to bylo celé. Okay. Mezitím si... To je můj fobia, jo? Jo. Děkuji. Červenou cibuli připravíme, jo. Nakrájíme si ji fakt na hrobu. Chceš krájet cibuli? Ne, děkuji. Nakrájíme si ji na hrubo. Mám můj práce tady, že jo. To je, není jednoduchý a... Ale tentokrát tu cibuli nepotřebujeme na jemno, jo. Stačí na hrubo. Tak já nevím, na tohleto množství dáme dvě červené cibule, takhle okay. Nějak. A máslo stačí, jo? Máslo. Jo, orestuj to, nech to chvilku restovat a okay. Dáme to potom stranou, až se to orestuje. Mm-hmm. Tak to dáme stranou. Ideální by bylo, kdyby to zůstalo v teple, mm-hmm. Ale myslím si, že tady si vystačíme tím, že to prostě odstavíme. Tak. Já cítím ten důležitý cítím se, protože uklizím. No, máš na starosti restování žampionů. To není sranda. babička, kapeš? Hele. Tak. Znova opakuju. Jsme v Alto Adige a kdybychom měli hříbky, tak bychom dělali hříbky, ale hříbky nemáme.
Ale my, tak děláme šampiony. Miluju. Tak. Tady máte hodně žlutky. České republiky. Na Šumávách, kde bydlím já. Máma mia. Ale v Itálii, v Alto Adige, v Trentinu, hřiby rostou, ale Italové nezbírají. A proč ne, nezbírají? Ne, je to pravda. Solí, to se nesmí, nebo? Ne. No, protože na trhu vždycky ve městě hřiby jsou. Lidi kupujou. Ale v lese nezbírají. Já jsem právě nevěděl, proč. Jestli já to proto, že naučil, se nesmí, nebo? Ne, já jsem se naučil a mi opravdu je nádherný pocit, protože relaxuješ. Ale počkej. Takhle nějak to má vypadat. Ta šunka trochu smavne a takhle do zlatova ze všech stran postupně jakoby opečíme. Mezitím si nakrájíme cibuli. Dneska dám ti 10 body. 10. Hele, nemusí být na nějak najemno. Stačí trochu na hrubo. A ta červená, protože ona je míň aromatická. Ona není tak aromatická jako ta klasická žlutá cibule. Ono těch cibulí je hrozně velké množství. Já se v tom taky úplně přesně nevyznám a hlavně nevím přesně, co koupím. Takže když nechci riskovat jako vyloženě cibulovou chuť, tak dávám červenou cibuli. Mě chutná taky. Tohle ne je štabila. A ty nemáš rád česnek, dneska česnek. No česnek ne, česnek ale cibuli. Hele, a víš, co jsme si pořídili tady vedle v supermarketu? Takovouhle věc, to je bezvadný. A už kápu, proč bylo tady celý, ta doba stálo. To jsem koupil já dneska. Ne, nekoupil to on. Koupil to náš rekvizitář, ale to nevadí. Jsem ty frajer. Ne, počkej, tohle jsem koupil já. Koupil náš režisér, pan Benda, vedle v supermarketu, aby dokázal, že na mě myslí, případně, že dostane přidáno, ale nedostane. Náš režisér? Ano. Benda, sei bravissimo. Tak, ale už se nám to zatahuje. Koukej, podívej, prosím. Krásný. Výborný. Krásný. Tady to masíčko se nám restuje. A ono to chce nějakých 15 minut často to otáčet, aby se zatáhlo. Tak, já myslím, že je čas. Přidáme tam tu cibulku. A tam dáš, jo? Jo. Aha. Dáme k tomu masu. Já šampion miluju. Jestli... Šampion miluju. Ono se tam dá použít takové ty menší cibulky v celku. Jo, to by bylo úplně ideální, kdybychom měli takové ty menší cibulky v celku. To, co vy v Itálii máte, já nevím, jak se přesně jmenujou. A už brečím. Brečíš? Z čeho? Cáklo ti něco do oka? Ne, ten... Jo. Nebrčím, nebojte se. Tak. Ale už voní, šéf. Já myslím, že jo. Wow. Takhle to má být. Dneska neuvěřitelný. Mamma mia. Takhle to nějak má být. Jo. Hele, já mám takový pocit, že ti tady ty žampiony nějak moc netopí, tak já tě tam trochu připeču. Dobrý, za chvilku to bude. Tak. Tak, teď budeme potřebovat bílé víno. Jsme v Itálii. Konečně. Bílé víno. Suché bílé víno. Samozřejmě ideální Pinot Grigio. A zase, jo, jsme v Itálii. Platí, že do vaření nedávám nikdy víno, který bych nepil. Takže žádný krabicový vína, žádný nekvalitní vína do vaření nepatří prostě proto. Bravo. Prostě proto, že si tím zkazíme to jídlo, který si tady pracně prostě připravujeme. To je takový zvyk, já nevím, jo, že se kupuje... Co to děláš? Padrino, bravo. Že se kupuje to nejlevnější víno na takhle drahý suroviny. No tak dobře, tady mám Spex Alto Adige, který není nedostupný, ale... Je to kvalitní, jako poměrně drahá věc. Dobrý kuře, červenou cibuli, olivový olej a zničím to nějakým prostě patokem. Jo. Bravo. Tak to ne. Bravo. Víš, hele, ta cibulka nám pustila šťávu, tak ji necháme chvilku arestovat. A pak tam patří to bílé víno. Aromaterapie.
Nechci ti o tom mluvit, ale chyba. Pomalu a jistě je to v pořádku. Mm-hmm. Už to dáme stranou. Mimochodem, ty žampiony budou sloužit jako de facto trochu příloha, jo, k tomu masu. Tak, to nebudeme dávat k tomu masu, jo. To. Tady se nám teda dělá naše kuřátko, což je super. Myslím, že jo, takhle to je. No, hele. Hele. To je ono, takhle to má jako vypadat. Přijdete šikny. Přijdete, pozváme tady. A vezmeme bílé víno. Wow. Zalej. Asi říkal předtím jedna krásná, úžasná pravda, že nemusíme udělat si nějaký krabíce víno, protože se zkazí. Mám je bravo. Ne. To ne, to je fakt věčná škoda. Nemůžu. Teď to necháme redukovat řádově 10 minut. Mm-hmm. Já tenhle ten recept dělám, on je původem italský, proto jsme tady. A dělám to z kuřecích prsou. Ono by to se mohlo dělat z perličky nebo z takových druhů drůbeže. Ale z těch kuřecích prsou je to v pořádku. Důležitá je ta salsa, nebo jak se říká italský omáčka? Si, la salsa. La salsa, bravo. Salsa. La bachata. Necháme to redukovat. Trochu tomu stáhnu. No, nemůžete pokupit, co oni. Nemůžete. Jo, to víno tomu dá úplně jinou chuť. Já budem používat víc vína. Samozřejmě vy, diváci, pokud teďkon to necháme redukovat, tak můžete přidávat trochu vývaru, pokud máte případně vody. Já myslím, že bych se s tím úplně nepáral. My tam budeme dávat víno. Takhle to je. To masičko otáčejte. Já jsem to rozpůlil ty prsa, aby se z nás prostě udělali, jo? Aby jsme nemuseli strkat pánev do trouby nebo podobně, ale takhle to je. No a teď to chvilku se zredukuje a blížíme se k závěru. Tak. Já už bych to potom o moc víc jako nekomplikoval, ale ještě chvilku máme. A potřebuješ talíř potom na... Určitě, no, tak budeme servírovat, ale ještě to... Máme ještě čas. Madonna mia, barandoska čínáše. To je neuvěřitelný. Blížíme se do finále. Do finále znamená, že budu jíst. Otočíme si kuřátko. Jdeme do finále. A já nevím teda teďkon, jestli ty houby nakonec nehodíme k tomu. Můžete na stranu nebo k tomu. Mezitím si připravíme tady bylinky. Italská kuchyně bez bylinek... Nejde, máme ne. Tady petrželku, oregano, rozmarín. Aha. Máme jaký bazalku. Ta bazalka je trochu problematická v tom, že ona má tendenci zčernat, takže já ji tam teďko nedám. Mhm. Aby jsme to měli... Jo, ona by se neměla bazalka krájet, loupat, překrajovat, prostě nic. Protože ona má tendenci potom zčernat a nevypadá to úplně jako nejlíp, ale... No, barem, tak můžeš otáčet, jak je ctěná libost. Já tady nasekám trochu bylinek. Ano, a já natočím. Natočím. Můžeš natočit, co chceš? No, jako si říká. Otočím. Jo, já myslím, že chceš natáčet ne, na Instagramu. Otočit. A ta salsa. Přidáme trošičku vína. Ono to má, hele, takhle, jestli máte... v rodině děti, které budou s vámi obědvat a tak, přidávejte vývar. My tady dneska děti nemáme, tak. Řídit taky nebudem. Ano. Tak si tam dáme víno. Ano. Tak, hele. A pak tady máme oregano. Che spettacolo, che spettacolo. Spettacolo? Nemůžu věřit, že jsem dělal všechno já, nemůžu věřit. Ano, já. S tím oregánem, já jsem s tím tak nepáral. Můžete samozřejmě z toho sundávat ty lístečky, já bych to nechal takhle. Je spettacolo. Tak, hele. Ale. Čtyři hvězdičky máš. Čtyři. Dneska máš 4 hvězdičky. Michelin. Goodyear.
Tak, hele, podívej, a máme to. Já myslím, že už to zredukovalo pěkně. Maso už je určitě udělaný, to stačí opravdu 10-15 minut. Tady to my jsme měli krásně jemný, to oregano, ty stonky byly úplně jemňoučký, takže tam nebude nic špatně. Krásnou petrželku, tak aby se to zazelenalo. Finále. Wow. Ta salsa je bez slova. Málo on na mě. Když se uděláme. No, já jsem viděl, že to děláš tohle. Dáme to k tomu. Nemusíte, můžete to dávat stranou, ale mně se to teď bude líbit víc s tím. Mně taky. Co myslíš? Mně taky. Mamado, mami, estodore. Tak. Nepotřebujeme. Nepotřebujeme. Okay. Dobře. Velké finále se blíží. Nemusím ani mluvit, podívej, nemusím ani mluvit, guarda. Tohle jídlo, my to máme hrozně rádi, já to mám opravdu rád, když se dá pánev doprostřed stolu. Každý si veme jako kolik chce. To je takový pro mě symbol takový rodinný pohody. Trošku pepře. Tak ochutnej tu salsu. Počkej jenom na salse, jo? Ela mami. Ela mamma mia. Davidku, ochutnej salsa. Ochutnej salsa. Davidku. Tak, já myslím, že můžeme vypnout. 10 body. A teď jenom taková rychlá operace. Protože musíme... No, já jsem tam dal ty provázky, aby se to nerozpadlo. Je možné, asbestové ruce, je možné, že by se to nerozpadlo, protože ten špek to udrží, ale nevím. Oh. Musím ti říct, že dneska velká pochvála. Je neuvěřitelný. Krásný sobota všem, já budu jíst za chvíli. A vy ne, já. Jasné. Tak, dáme trošku salsa sopra. Salsa la bachata, tango, del tango del 24. Tak. To je dneska je taková móda, to stavět do různých pyramid, nevím. Allora, e vado. Allora, il pollo con lo speck e i funghi. Vedi? Mamma, capisci cosa ha fatto lui? Guarda cosa ha fatto lui. Tak. Krásny. Takhle nějak... Drahý příteli, to má vypadat. Já jsem nedělal přílohu, protože k tomuhle samozřejmě si můžete udělat brambory. Můj osobní názor je, že s bílou bagetou, anebo celozrnnou bagetou, tak jak to máme tady dneska, je to takhle bezvadný. Co myslíš? Já myslím jenom, že za chvíli budu jíst. To myslím. Takhle to je. Abe, ty říkáš, že já pokvalím, ale nepokvalím. Můj... Co myslíš? Ne, že pokvalím ti, ale umíš, opravdu umíš. Velký respekt kukáři moje, šéf kukáři, všechny Michelin, Goodyear, Continental, tady máme Ale přeháníš, jsi hodný. Zkuste si to. Není to časově náročné, byli jsme tady za 20 minut hotoví a je to opravdu vynikající. I když nevím, jestli v Itálii bych si neutrhnul ostudu, ale tady v Čechách bych si určitě ostudu neutrhnul. Co myslíš v Itálii? To co děláš? Uh-huh. Absolutně a opravdu. Drahý příteli, děkuju. A vy si to zkuste a nechte si chutnat. Čau, krásný sobota všem a děkuji moc. Grazie, šéf, děkuji. Dnes jsme si uvařili kuřecí závitky se špekem. A jak na to? 3 kuřecí prsa si podélně rozpůlíme, osolíme a opepříme. Následně je zabalíme do tyrolského špeku, zavážeme provázkem a necháme opéct na olivovém oleji. Mezitím si nakrájíme žampiony na čtvrtky a na másle a olivovém oleji orestujeme. Ke kuřecím závitkům přidáme červenou cibuli a suché bílé víno.
Na závěr přidáme žampiony a posypeme čerstvými bylinkami. Můžeme použít petrželku, oregano a rozmarín. Dobrou chuť!